Tak ahoj, příznivci životu na cestách a případně mý fanoušci. Tohle je další speciální pozdravení, který pro vás nahrávám. Tentokrát není zvenku, za chůze, ale z trošku neobvyklého prostředí. Je to z takového srubu, který se jmenuje Koraskoja. Nachází se 930 metrů nad mořem, tady v horách na severu, u severního polárního kruhu. Strávil jsem tady už druhou noc, první asi před 5 dny, když jsem byl na cestě na severní polární kruh, a teďka jsem vlastně na cestě zpátky. Jak už jsem předeslal, jsem na cestě přes 3 měsíce a naputoval jsem přes 2200 kilometrů. No a 9. září, před pár dny, v 18 hodin jsem došel na nejsevernější bod mýho evropského putování, a to na severní polární kruh do návštěvního centra v Norsku, který se nachází hnedka vedle silnice E6. Polární kruh prochází 66. stupněm a 33. minutou severní šířky. Bylo to úžasné. Ta cesta sem nebyla úplně jednoduchá, protože jsem se chtěl vyhnout putování po silnici po E6, po národní, vlastně, která vede až na Nordkap. Takže jsem to vzal tady právě přes tyhle hory. A to znamenalo, že jsem tak putoval 9 dnů vlastně pustinou, kde nejsou žádný supermarkety, žádný obchody. Takže jsem 9 dnů láčil jídlo na zádech, batoh k tomu byl přeměřeně těžký. Takže jsem se pořádně zafunil, ale nelituju jedinýho kruhu. Naštěstí turistická asociace norská je fantastická, mají tady postavený takový turistický chaty samoobslužný, ke kterým můžete získat, si půjčit vlastně DNT klíč, takový univerzální klíč, a přespat tam za relativně rozumný poplatek. Pro Nory rozumný, pro nás, pro nečlena 300 norských korun, což je 900 korun. Ale tím, že jsem neměl stán, tak jsem několik těch chat využil, protože počasí tady v tuhle dobu září mi moc nepřálo, takže deštivo, větrno. I teďka vlastně teploty přes noc padají až k 0 stupňům. Přes den teďka hlásí 8-10. Ale na příchodu na polární kruh jsem měl štěstí 2 nebo 3 dny, prostě nádherný azuro. Jestli mi ta cesta stála za to, bez jediného zaváhání říkám, že ano, protože při tom přechodu těch hor jsem měl poprvé možnost v životě vidět polární záři a něco tak nádherného. Tak nádherný nebeský divadlo jsem ještě v životě neviděl. To prostě bylo něco naprosto fantastického. A několikrát už jsem tady viděl stáda divokých sobů, naposledy včera odpoledne. A když prostě v vzdálenosti 100-200 metrů před váma se najednou žene planěnou z 30 hlavý stádo sobů někam pelášej, tak to je taky úžasný, to jsou úžasné momenty. Nádherný zvířata, takový majestátní, takový prostě svý. Tak, tato boudička, ten srub je nouzový přístřešek, Koraskoja se jmenuje, už jsem zmínil, není určená primárně na přespání, spíš v nouzi, když v horách nedojdete do jedné z těch turistických chat, tak se tady můžete schovat před nepřízní počasí. Je tady nějaká minimální zásoba dřeva. Tamhle je dřevíčko a tady jsou kamínka, takže je možné si tady udělat teplo, ale když se podíváte ven, tak tady nejsou žádný stromy, tady je prostě pustina. Tak samozřejmě se nesmí s tím dřevem plýtvat a je potřeba velice, velice opatrně, velice rozumně. Takže jsem se malinko zatopil, abych si tady trošku udělal teplo. Podmínky prostě tady žádný stanoveny nejsou. Využij, neznič a zanechej v takovém pořádku, v jakém jsi to našel, případně ještě v lepším. A vůbec severské země, Norové, přístup k ochraně přírody, tady hnedka vedle polárního kruhu
se nachází třeba národní park Saltfjellet a ty jejich regulace jsou takové, že můžete kempovat v podstatě kdekoliv. Nejste ničím omezování, pouze respektovat soukromí, pokud je někde poblíž nějaký obydlí nebo nějaký domek, tak do 100 metrů od něj. Norové jsou takový, že prostě řeší všechno spíš domluvou, pečlivě nebo tak jako systematicky vysvětlováním, velice mírným, bez nějakých restrikcí a zákazů, což je velice, velice příjemný. A i ten systém těch chat, třeba turistických, kde vlastně vy přespíte a oni spoléhají na to, že tam necháte peníze nebo že pošlete na účet. Ta důvěra, kterou dávají lidem, je, nebo vzájemně jeden druhému, je inspirativní, je úžasná. Takže to je jedno z krásných poznání. Tak tohle byla moje poslední noc v Norsku. V této chatičce teďka mě čeká asi hodina a půl cesty k jezeru Kvirvashytta, to je jedna z těch turistických chat. A pak už posledních 10-12 km kolem toho jezera a hranice se Švédskem mě volají. A první záchytný bod, Hemavan, městečko, kde končí. Jedna z známých turistických tras Kungsleden, která prochází Laponskem, právě Švédskem, z Arbiska do Hemavanu. Takže já kousíček malinký po této Kungsleden půjdu. A z Hemavanu budu muset najít nějakou další cestu dál na Stockholm. Čeká mě přes 1000 km. Máme polovičku září. Doufám, že tady ještě minimální měsíc bude babí léto, abych někde nezmrznul. No a počítám, že začátkem listopadu se ocitnu ve Stockholmu, hlavním městě Švédska. Tak díky vám za podporu, za to, že putujete se mnou a přeju vám krásný babí léto, pohodu na těle i na duši a zůstaňte se mnou. Čau.